Já jsem včera psal. No, ne, ale... Hejtman, pan Martin Havel. Dobrý den, Martine. A my bychom byli rádi, kdyby se situace v oblasti nemocenské zlepšila. Tohle je sociálně demokratická politika a mohu vám garantovat, že kdyby sociální demokracie ve vládě nebyla, tak nic z těch věcí, které jsem tady vyjmenoval, tak by prosazené nebyly. A tak je to i z kraji. My jsme jasně garantovali... ...kandidáty do krajských voleb a do senátu. Dobrý den, nebojte. My máme projevy v Evropském parlamentu omezené na vteřiny, takže to bude hodně krátké. Já jsem tady z toho kraje a budu ty lidi volit. Myslím si, že byste měli udělat to též. Protože ty lidi mají za sebou nějakou práci, nejsou to nějací nováčkové, nejsou to nějací lidi, kteří si chtějí udělat ze státu nebo z kraje firmu a vyždíme z něj co nejvíc.